Jo lidi, já jsem Krš.cz a vítám vás u novýho videa po 400 letech. Fakt omlouvám se, nebyl jsem teď doma chvíli, ale zkusím to napravit a uvidíme co a jak. Takže co jsme vlastně minule udělali, já to sám nevím. Koukám, že tu máme nějaký strom rozřezaný. To je naše skleníky, které jsou podle mě perfektní. Mohly by se už tady vyložit nějaký ty věci. A samozřejmě náš přístřešek a naše stroje. Máme tu našeho Trionka, který je strašně pěkný, to je tak strašně nádherný kombajn, stejně jako tenhle traktor je strašně pěkný. No a dneska nás čeká nejspíš naše úplně první koupě takovýho production, protože začneme production podle mě dneska, jelikož mě napadlo, že tady ve městě je pekárna a tady máme obilný mlýn, takže bychom mohli dneska koupit mlýn. A nebo ho postavit někde na farmě, ale já bych ho radši koupil, protože místa není nikdy dost a vždycky se hodí na víc místo. A když tam už je postavený, tak proč se tam pro něj nedojedem? Je třeba na 80, tak to začne strašně. To je jediná nevýhoda tohohle auta, nebo týhletý, nevím, buginky, nebo jak to nazvat. Ale jinak je to perfektní. Tak, teď tady vezmeme přes parkoviště. A teď tady, myslím, někde by měla být odbočka. Jo, tamhle vzadu. Jedu. Tak. Kolik stojí? 96 tisíc. Jdem do něj. Budova. Tady se tam dá najet. Jo. Paráda. Jo, a tady se dá ji rovnou koupit. 50 tisíc, bereme ji. Tak, už nemáme skoro žádný prachy, nevadí. Tak. Hurá pryč. Farmy. Tak. Ježíš, já zapomněl, že to musím chcípnout. Tak, teď se dojdu podívat, máme tohle pole zasetý, nebo nemáme? Máme ho zasetý a tam řepka, no. Jo, tady se ještě řepku. A pak máme 41 pole, jo. To by se hodilo obdělat. Tak já skočím obdělat. Ale za mě v pohodě. Dále bychom mohli teda začít ten production, no. A to bude problém. I když... No, bude, no. Bude, bude. Já tady mám dřevo zatím, jo. Takže... Jo, musím spustit motor. Tohle odvezem. Tak. Jelikož se nudím, asi dojdu naplnit ten vlek plný dřívím. Aby jsme měli aspoň nějaký prachy. Protože why not. Takže to asi nastříhnu trochu, no. I když my jsme chtěli kupovat ty pole nějaký, co? I tady třeba s tím. Jo. Mně se líbí, jak na celé mapě jsou jenom dvě louky. A ještě k tomu na druhé straně mapy, takže si platí víc udělat si louku. No. Já to pojedu naplnit a uvidíme.
No, musím říct, je to nějak naplněný, ale moc se toho tam nevešlo, takže jdeme to něco odvést. Já myslím, že pila je tady nahoru. Jopky nejedem, protože jede nějaký auto, teď jedem. No, bude to sranda, protože jo. Máme plný vlak dříví, který není přivázaný, už mi to padá. No. To spadne podle mě, to spadne tak strašně moc. No. Uvidíme. Doufám, že to odvezu. A ono to třeba tisícovka dvě budou, ne? Kdybychom to pilu vlastně, tak... sorry. No vlastně, nemáš být ten písíčko. Ale ono to má i to, i tažné ten vlak, takže můžu mít dva za sebou. Paráda. To by se mu koupil druhý. To je tady, myslím, že... A tenhle. Tenhle, jo. A ten je na těch kolik, že? Standardní, jo, ten standardní. Dobrý. Odbočíme do. To možná trochu přeháním. Ale bije nám. Je po 12. Jo. Pořádně to musíme projet tady. Teď ten kopec bude záhul. Musíme pořádně furt podplnit, to musí jet sem traktor. No, hodil by se nějaký silnější, ale. To je tak 300 tisíc nejméně. Kdybych prodal všechny traktory, tak na něj mám, ale tři traktory jsou tři traktory. Koukám, že mi nějaký klacek, který čouhá. Jo, ale jede to. Dělá to dážná. Oh. To má jenom pětku, i když on to má, takhle se to má high, medium, low, že to má 15 převodů vlastně. Jedu. Už tam budem, už tam budem. Jsme na vesnické pile. Tak to tady šoupneme. Tak, takhle. Jo, 2,26. To je pohoda. No a já bych jel na farmu a asi budeme muset končit. Protože hold, chci mít 10-minutový videjka. Takže jsme to moc dneska neudělali, ale máme krásně připraveno, máme konečně production, rozjíždíme, protože máme už koupený mlejn a pekárnu, takže můžeme dělat mouku, už nám to vlastně mouku dělá, ale na to, aby jsme to mohli to, tak by jsem možná koupil tohle. Tady mám nějaký ještě jaký stáhlý. Mám tady mody v tom, to musím říct. Mám tu mody. Jste si už všimli, Total Logs, Transportéta a takový. Ale nějaký mody tu jsou prostě, jo. I na ty traktory a takový, jo. Takže máme tu i na výběr nějaký traktory modovaný. To bychom do budoucna mohli koupit nějaký modovaný traktor. Protože modovaný traktory jsou dost silný a dávají i jejich ceny smysl. Takže superový. No ale to je někdy do budoucna, koukám moc. Protože já vždycky v těch videích říkám něco a potom je to vždycky úplně jinak, ale úplně. Takže určitě koupíme nějaký ten silnější traktor. Ale nevím jaký. Zatím nejsilnější traktor, co máme, je ten John Deere, myslím, že ne? Boom, střední traktory. Jo, je to ten John Deere 185 koní. Což není špatný, ale není to prostě 320 koní. No. Takže, tak no, a chtěl bych obnovit survival sérii z farmingu, ale ne z 19, ale z 22. Takže to je určitě taky další věc, kterou bych chtěl. Sérii, mám už No Man's Land, stáhnutý a takový. Vím, No Man's Land je okoukaný, ale je dobrý. Je to super survival mapa, která. Prostě hodí se to tam, ten survival. No. Ale to už je vše, protože já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, zanechte like, odběr, komentář, napište, co se vám líbilo, nelíbilo. Mně to nevadí. Napište si, co chcete. A uvidíme se u dalšího videa.